Moc rád tady představuju další model z té nové řady, co dala na trh firma Divcon. Jmenuje se Barracuda. Docela mu to věřím. Hlavně díky tomu Spearpointu. Vodavýmu. Titaniová rukojeť. Framelock, přirozeně. Jakmile je titanium, tak je potřeba využít jeho potenciál. To znamená udělat ho s framelockem. Již existují výjimky. Má tam někdy skrytý liner lock. Dutej flipper. Pravděpodobně i titaniový klips. To v popisu není, ale to bude. Čepel z D2. A jak už jsem říkal, bodavá, ale přitom velice praktická. Třeba víceméně plochý výbrus. Kompaktní a přitom celkem dlouhý nůž. Mně se opravdu z této titaniové řady od Divconu líbí skoro všechno. Na tenhle nůž jsem byl zvědavý. Se tak trošku odlišuje. Od těch, co mě rovnou padly do oka. Ale vzhledem k té velikosti, tak se úplně změnil pohled na něj. Že má tu rukojeť tak dlouhou a plochou. Myslím si, že velice povedený. A příznivá cena na kombinaci D2 a titania. Si myslím, že ta cena je velice příjemná. Pracování bych taky celkem pochválil. Nenašel jsem na tom nic. Já mám teda poměrně nízkou rozlišovací schopnost na kvalitu nožů, protože pokud ten nůž funguje a je funkční a nekopne mě do oka rovnou něco, tak ho považuji za dobře vyrobený v zásadě. Je to kus od kusu, model od modelu.